Tak dobrý večer, dámy a pánové. Já vás vítám tady na únorovém schodišti. Jehož hostem je Janek Rubeš. Janko, vítej, ahoj. Dobrý večer. Ahoj. Děkuji, dobrý večer vám všem. Tak my musíme prozradit na začátku, že vlastně dobrý večer patří hlavně tady ctěnému publiku, protože my se nějaký ten pátek už známe. My dva. Ano. Takže se nezdravíme. Takže se zdravíme spíš ahoj. Jo, ahoj, nebo čau. Jo, třeba jasně, taky. dobře, jasně. Neformálně, že když se budeme bavit vlastně o těch mladých tvůrcích v čele s tebou, samozřejmě na internetu, mimo jiné, protože Janka znáte z těch vážnějších pořadů, na které taky přijde řeč, ale jsou to pořád pořady internetové. A to jako snižuje jejich vážnost? Můžu mluvit nebo ne? Ne, no já jsem to vlastně celé jako zahrnul do toho, že to, co tvoříš vlastně, jsou, ale klidně skákají samozřejmě. Dobře. I vy se ptejte v průběhu. Janek vlastně takovým krásným oslým můstečkem mě tady navedl na to, abych vás vyzval, že samozřejmě to bude dialog, nejenom se mnou, ale hlavně s publikem. Rekordní účast vlastně byla rekordní zájem tady o návštěvu vlastně na schodišti s tebou. To mě těší. Já nemám toho připraveného tak nějak napevno tolik, mám samozřejmě podnětou řadu, ale budu je nahazovat tak, jestli dovolíš, tak jako v průběhu. Já prozradím, že s Jankem vlastně my jsme se potkali profesně už před lety. Bylo to vlastně, když Jankovi bylo 19 let, jak jsem si dneska dohledal. Janek byl teď v uplynulých dnech zařazen do takového výběru 30 po 30, jistě se zaregistrovali v českém vydání časopisu Forbes, ale vlastně už tehdy mohl být v takovém fiktivním výběru 20 po 20, vlastně když vystupoval poprvé, nebo byl vidět a stával se známým díky Noise Brothers, uskupení vlastně, které už tehdy v roce, já jsem zlej poznamenal, 2007, v květnu to bylo, čili skoro 9 let to je, když si vlastně vystupoval pod tou značkou, to byla vlastně nejznámější ve spojitosti s tebou tehdy Noise Brothers a já jsem tenkrát vlastně tomu dal respekt článkem v Lidových novinách, který nesl název Panečonku, znáte Noise Brothers. To bylo to legendární video, kdy jste se vlastně vlámali do toho společenství před úřadem vlády a tam jste zpovídali nejrůznější členy tehdejšího kabinetu. Byla to samozřejmě zlatá doba, že vlastně youtubeři, to tehdy ještě nebyl vůbec známý pojem, pan Čonek byl ve vládě, že? Takže to byla úplně jiná doba než dnes. Já bych se teda zeptal primárně na ty Noise Brothers, jak to vlastně s nimi je teď, Jindra Malík, že jo? To byl druhý z té dvojice tehdy. Jak to pokročilo? Vlastně existuje tohle duo, existuje ta značka, žije ještě? Wow. Řekl jsi toho hodně. No tak... To já jsem totiž celou dobu přemýšlel o tom, jak to... Ne, to bylo super. Ondřej tehdy o tom chtěl napsat a zavolal nám, jestli by s náma mohl udělat rozhovor. A my jsme byli s Jindrou někde úplně ožralí a řekli, tak bylo nám 19. A řekli jsme, jasně, tak třeba teď. A ty jsi řekl, tak teď. A někde jsme se potkali. A Noise Brothers značka už nepokračuje, Jindra někde pracuje a já dělám ve streamu a Noise Brothers značka spí, ale myslím, že vzniklo mezi těmi mnoho jiných Brothers uskupení, které samozřejmě nejsou tak kvalitní. A vlastně kopírují jenom tady. Jasně, v podstatě by se dalo říct, že jenom prostě se svezli na té naší slávě toho jména. Ale Noise Brothers bylo zábavný, to jako vzniklo jako čistě komerční věc, kdy jsme dělali reklamu pro Nokia, která měla hlasitý reproduktor, a takže jsme se jmenovali jako Noise Brothers, jako hluční bráchové. Čili to vlastně vzniklo čistě na klíč, na zakázku, i včetně názvu? Jo, no jasně. Jo, a my jsme natočili to video s tím Čunkem, poslali jsme to do Nokia a říkali, hele, natočili jsme vtipný video a Nokia říkal, jste se zbláznili, jako my nechceme být ve spojení s politikou. S politikou, ano, to vlastně bylo v tom článku. Ty jsi tedy byl známý, vlastně tohle to bylo hodně slavný video. Kolik třeba pro srovnání? Řekneme, že to bylo slavný video a vidělo ho třeba, nevím, 50 000 lidí. Já jsem dokonce... Což dneska prostě... Ale tam byl možná nějaký součet, kdy já jsem z toho textu dneska vyčet z toho května 2007. Tehdy se o tom vlastně zmiňoval jako velké události na Marigoldu
Patrik Zandl, že vlastně teda youtubeři dnešním jazykem, tehdy vlastně tvůrci virálních videí, to se ještě taky dotkneme tohoto pojmu, se dostali vlastně na titulku celostátního deníku. Ano, to díky tobě. Ano, takže samozřejmě byli jsme tam pochváleni my, oba mladí tvůrci. Já tehdy textu, vy už jste byli progresivnější video, tedy tam bylo. Čili on tam psal, nebo v tom textu se pravilo, že tehdy vlastně jste překročili 100 000 hlídnutí, což tedy na tehdejší ale dobu bylo revoluční v podstatě, nebo obdivuhodný. No jestli, tak to by jako BLB, before like button, prostě v té době šíření jakýkoliv informace bylo strašně dlouhý a prostě ty videa se jako posílali mailem nebo po ICQ, jako neexistoval Facebook a dneska, když se vám podaří vytvořit dobrý obsah, tak ta šířitelnost je jako, to je úplně jiný vesmír. Tomu tehdy prostě my jsme čekali, než se to video teda sestřihá, pak jsme to rozeslali těm 20 kámošům a tak jako ani nemůžeš vlastně trackovat, jestli vidíš jenom ten součet těch zhlédnutí. Dneska už můžeš jako kolik lidí to sdílí na Twitteru, na Facebooku, na těchto z těch věcech. Já jsem se pokusil vlastně tohleto video dohledat, že bylo fantastický jako i svojí zvukovou stopou. Zvukovou stopou bylo? Ano, tam jste měli pěkně nastříhanou i tu hudbu vlastně, měli jste tam nějaký score, že jo, vy versus politici, koho se podařilo tam vlastně podchytit. Můžeš si říkat, kolik lidí to video tady zná? Jeden člověk. To je dva tam, jo. A to mě právě navádí nebo potvrzuje tu otázku. Dneska jsem se ho snažil dohledat, vlastně někde na YouTube v podstatě neexistuje, nebo je někde? Co já vím, tak se podařilo na streamu nějaký starý video omylem smazat. A já nevím, kde. Vy jste možná byli v té sekci uživatelských videí. No, a která se smazala, takže možná video Čunek versus Noise Brothers je pryč. To je teda obrovská škoda, měl by samozřejmě jak Národní archiv, byl někde v análech, samozřejmě na věky uloženo, jinak to nejde. Někdo ale si udělal nějakou, řekl bych, fanouškovskou kopii toho dalšího videa, který byl si myslím z vaší tvorby taky známý, možná druhý nejznámější, pokud to takhle rekonstruuju ve své chatrné paměti. A to bylo, když ty si vystupoval vlastně pod svým dalším alter egem Jan Rubens a vlastně dělal si reportéra MTV, fantastická angličtina, musím pochválit. Děkuji. Kdy jsi vlastně vzal kšiltovku, vzal si Svinčuc na mikrofon se značkou MTV a pronikl si na nějakou obskurní party vyhlášení muž roku, nebo co to bylo. A tam se vlastně zpovídal tehdejší esa českého showbiznesu, jako byl Standa Dolínek třeba, nebo rapper Pluto, nebo třeba Agáta Hanichová, že nestárnoucí. Takže tohle to vlastně vzniklo jak? To byla zase zakázková výroba, nebo tohle vzniklo, to vymyslela moje ségra. Já jsem jí říkal, hele, tady je nějaká party, kde budou tyhle lidi a já si z nich chci udělat nějakou srandu. A já jsem chtěl prodávat drogy původně, jako na záchodě. A ségra říkala, to není dobrý nápad, donutě mluvit anglicky, protože tyhle lidi se zesměšní sami. A říkám, to je docela dobrý nápad. A s Danem Netušilem, kterýho ty asi znáš taky, tak Dan Netušil, já jsem mu řekl, hele, uděláme prostě za sebe štáb MTV a sehnali jsme prostě všechny tyhle propriety a zavolali jsme tam. Dan tam volal jako produkční stream a říká, já tady mám štáb MTV, který se tady zasek, oni natáčejí show, která se jmenuje Divoký východ, Wild East. A prostě uletělo jim letadlo, měli letět do Ljublani, jako můžou přijet prostě tady za váma na tohle party. A ten týpek říkal, Ježiši Kristus, samozřejmě MTV, hotel, tady všechno připraven. A my jsme přijeli a dělali jsme si z těch lidí jako srandu, což bylo jako ha. Ale nejlepší moment pro mě byl, který v tom videu není, kdy my jsme ještě, já furt v těch černých brejlích, jenom furt jsme na tu čepici zaraženou do čela, jezdili jsme v tom černém jeepu a jsme přišli do taky ty jako knajpy místní, to bylo v Náchodě a tam na projektor běželo MTV a ten barman jako na nás začal mluvit, říkal, to je MTV, že? A ten náš mi říkal, jo, páne, jsou z MTV, nerušte. A on zahřoval na toho, ty vole, 20 let tady na to koukám a oni mi přijdou do baru prostě. Takže jste plnili sny vlastně už. Splnili jsme sen náchodskému barmanovi, který možná do dneška asi to ví. No a i tehdy vlastně to bylo kouzelný v tom, že samozřejmě si nebyl tak slavný jako dnes, že? Takže tehdy opravdu stačilo jenom černé brýle, jak šiltovka. Já jsem slavný jenom mezi taxikářem, a to abys neměl pocit. Já teda to musím říct, že pozoruju to léta a myslím si, že nejenom samozřejmě tady v metropoli, jako myslím si, že lidi ti přijdou na jméno. Jo, dobře. Takže tolik aspoň drobná pochvala
jako předěl. Mě by zajímalo ještě, jestli, když vzpomínáš teda na tohle období, tak kdybychom to měli tady nějak uzavřít dvěma věcma. Za prvý, jestli tam ještě vzniklo něco podobně zaznamenání hodného, jako byly tyhle ty dvě videa. Je tam něco, na co opravdu vzpomínáš, co se povedlo třeba, nebo co nějak jakkoliv zarezonovalo? Tak samozřejmě asi jako všechny mě baví taky ty věci, které ráno vzniknou a večer jsou hned hotový. No. Tak to bylo třeba, když jsme stopovali po Evropě bez peněz, to mě bavilo. 5 dní stopem do Paříže, to bylo zábavný. Tyjo, já už nevím. A ten dopad vlastně byl takový, že, a to je ta druhá věc, která mě zajímá, co vlastně ti tohle období přineslo. Ty ses vlastně dostal díky tomu do streamu, je to tak? Jo, stream, my jsme ty videa nahrávali na YouTube a Vlasta Čtvrtníčková nám poslala mail nebo zprávu na YouTube a ona obeslala těch 5 Čechů, kteří na YouTube nahrávali videa a napsala, nechcete to dávat i na stream, a my jsme je simultánně dávali jak na stream, tak na YouTube, a pak pan doktor Petana, který založil stream, přišel a říkal, nechtěl byste tady pro nás pracovat? A jsem řekl, no to bych chtěl. Ano, on byl velmi plný scout na ty věci, to znamená, že opravdu scháněl, když jsme se potkali, tak vždycky říkal, ano, nechcete samozřejmě tvořit nějaké původní věci, pojďte, tady dávejte to na stream. Ještě to bylo vlastně v době, kdy on to sám provozoval, ještě než vůbec tam byl Seznam účasten, že Seznam pak koupil stream. Celý. No, celý to bylo až hodně později. No. Když jsi říkal 5 lidí, tak my jsme samozřejmě v tom teaseru uváděli s Konektorem, že jsi vlastně jedním z prvních, nebo ne prvním českým youtuberem, řečil zase tou terminologií dneška. Koho ty si pamatuješ vlastně jako výraznýho tvůrce kolegu z tehdejší doby? Jako těch videí. To bylo jako, že objevit české video na YouTube v podstatě znamenalo, že okamžitě jste s tím člověkem nejlepší kamarád, protože nikdo takový nebyl. Jo. Prostě před 10 lety jsem třeba do YouTube, jako já si pamatuju, že jsem vyhledával termíny jako Czech Republic, abych vůbec našel, a když jste našli video, kde je Karlův most, tak jsem tyjo, ale někdo ještě další. Sorry, a to fakt musím vlastně, a tak vy to si taky přece pamatujete, že? No a tak ono to bylo tak, že teď si vzpomínám, že teda, kdy vlastně vznikl YouTube, někdy 2006, ne? Já si pamatuju, že já jsem ho zaznamenal, když ten francouzský fotbalista dal tu hlavičku, Zinedine Zidane, já moc nejsem fotbalový, tak když dal tu hlavičku, tak si pamatuju, že jsem seděl u počítače a to bylo poprvé, co jsem jako viděl ten YouTube, a vlastně pak na podzim jsme nahrávali nějaký videa. Takže vlastně se to dá říct, že jsi byl první, protože já to fakt, jako nevím, to nemůžu si tenhle titul uzmout, a teď se někdo dívá a říká si, ty mladý, hele. Aspoň se ozve, že jo? Ozve se, dobře. Ale tam samozřejmě jde o to, že jedna věc je, že pionýři, že jo, většinou tak jako to vyprávějí, jako vždycky je dobrý, když nás je víc, že jo, kdy jako prosazujeme tu novou technologii, tu novou platformu. Na druhou stranu i ta rivalita od začátku je tam takový to, jak to, že vlastně někdo to zkouší taky, když my jsme tady takovýhle pionýři, takovýhle objevitel. Dobře, tak pojďme tady. To bylo vtipný, právě ten Patrik Zandl, který tehdy napsal ten článek na Marigold, tak Patrik napsal, že Česko má své první videofenomén. Ano, a jeden zmiňoval to naše video, už nevím který, a druhý zmiňoval, jak nějaký kluci natočili učitele, jak mlátí žáka. Že vlastně v té době... Dneska se běžná věc z bulváru, že? Jasně, a dneska to je úplně samozřejmé, že prostě každý má po ruce tu kameru, a tehdy to vlastně bylo jako wow, někdo natočil jako nějakou reality věc. Že? Dneska na Lifeeku si můžete celý den jako koukat, jak učitelé mlátí žáky, že? A sledovat to vlastně i v mainstreamovém zpravodajství, že jo, pak ty choulostivý téma, teď to ty důsledky, ano. No ale je to samozřejmě, když to budeme navážno, tak je to samozřejmě nějaký posun. Já jsem si tady poznamenal ještě docela zajímavou věc, kterou ty jsi mi tenkrát říkal do těch novin. Virál, to je dneska snad používanější slovo než sex. Takže před 10 lety jsem to je před necelými 9, no, tak v podstatě před dekádou jako se vlastně skloňovalo to, že ty videa se samozřejmě budou točit na mobil. To myslím, že víceméně zůstalo vlastně nějaký samozřejmě kamery GoPro a ty věci, tak to samozřejmě přišlo s tím, ale ty mobily tam zůstaly. Ten virál, to byla taková věc, jako celkem módní, každý to vlastně chtěl v té reklamě, ty si už... Protože to bylo levný. Ano, a ty si vlastně... Můžete mít televizní reklamu, tuhle reklamu, anebo virál, hele. A to je hrozně levný. To přijde Janek, natočí nějaký bláznivý video. A zaručeně se to jsem jim nikdy neřekl. No. Čili virál trošku upadl do zapomnění a vlastně se ta terminologie, jak jsem říkal, opakovaně už i posunula, že vlastně dneska mladí tvůrci videa jsou youtubeři. Je to tak, jako ty by si s tím souhlasil, nebo jak ty vlastně pozoruješ to, jak se o tom mluví, jak vlastně na to nahlížíš tady na ten,
když už tenkrát psal Patrik Zandl videofenomén. Nechci znít na bubřele, ale já teda nesleduju českou scénu youtuberů, protože jí moc nerozumím. A já jsem se o to pokoušel. Už je starý, že? Taky. Ne, to nechci, to si nemyslím. A dokonce jsem si psal s jedním klukem, který mi psal, že by chtěl dělat videa na stream. A já jsem říkal, hele, já si myslím, že bys měl dělat pořad, kde lidem, jako jsem já, vysvětlíš, o čem vlastně ty youtubeři jako mluví, že? A nikdy teda nic nenatočil, jo. Ale takže tuhle scénu já moc jako nevnímám. Nevnímám, jako furt slyším Jirko Krále jsem potkal na Lupě, tak toho jsem viděl. Dokonce jsem se i pustil, jak hraje GTA prostě 6, jako kde tamhle střílí z helikoptérou. Tak ještě pamatujeme tuhle hru, když byla 2D, že se hrál vlastně z toho horního. A to Jirka Král je taky, teď on je docela starý, ne? Nebo není? No tak ne, tak jako my, že? Není tak bousatý. Ale chci říct jenom věc, tohle to možná, proč nevznikne ten pořad, že to je celkem nemožné vlastně vysvětlit jako do důsledku vlastně, asi jo, a já si to spočívá. Nevím, nesleduju tu nastup. Čili ty, kdybychom se dostali vlastně k tomu, co ti tam třeba vadí na tom, nebo proč jsi malinko otažitý k tomu, chybí ti tam třeba nějaký koncept, nebo... Já jsem vždycky viděl, když jsem si pustil, tak Johnny Valdu jsem třeba viděl. A vždycky vlastně ty lidi jenom jako nějak mluví před kamerou a já jsem to nikdy moc nevydržel, já vlastně sorry, jestli se o tom neumím bavit, no. Ne, pořád, ale viděl jsem, jak hrajou ty hry, tak já jsem si koupil PlayStation, zapnul jsem si ho jednou, připadal jsem si jak feťák, protože za 3000 týpek přišel s igelitkou, jako, říkal, chcete si to zkontrolovat, a já říkal, já vůbec nevím, co tam jako má být, a tak jsem ho jednou zapnul. Ale jako, že si přece baví mě tu hru jako hrát a vlastně jako nevím, jestli bych se na to teda koukal. No je tam, tak samozřejmě... Co v životě nebyl, protože se o tomhle tady budeme bavit, jsem hrozně rád. No já se chci právě dotknout vůbec tohohle konceptu, že jako je to velmi zajímavá věc. Samozřejmě já si myslím, že ty kořeny jsou nějak podobný, že ty lidi vlastně natáčejí nějaké věci, samozřejmě pokud se to povede, nabírají nějaký publikum, jsou velmi zajímavý pro značky. Na druhou stranu, jako pak samozřejmě nás to vede k nějaký úvaze, jako nakolik třeba ty lidi si objednávají obsah, nebo jak někdo teď říkal na naší akci na DigiVeletrhu, že vlastně ty lidi, kteří se přihlašují k odběru youtuberů, že si vlastně přihlašují k odběru product placementu. Spíš mě zajímá, proč třeba v čem pramení ta otažitost tvoje, není to v tom... Já jsem z té vaší, reklamní bubliny už úplně vypad a vůbec už takhle jako nechci ani přemýšlet. A já právě z ní vystupuju a spíš se ptám na to, opravdu proč ty tvoříš třeba něco jiného, má to nějaký koncept, to chci říct. Jsou to skutečně nějaký pořady, který mají nějaký cíl, řeší, proto jsem mluvil i o vážnějších věcech, není to jenom taková ta sranda někam přijít, že jo, s celebritou udělat nějaký rozhovor, že jo, který má charakter hejtu na ní víceméně, ale je to něco, k čemu se posunou spíš ty pořady, který opravdu mají nějaký téma, je to spíš taková, řekněme, nechci říct asi televizní tvorba, ale tvorba s nějakým cílem, teda s nějakým opravdu konceptem. Je to možné vidět v tomhle? No primárně teď jako na streamu, co vytvářím, nebo na čemkoliv se já podílím, ale musím hovořit za všechny svý kolegy, tak děláme hlavně věci, co nás baví a vůbec jako neřešíme to, co říkáš, že jestli se někdo přihlašuje jako k odběru na YouTube, že vlastně jenom konzumuje nějakou reklamu, tak jako nám jde z 99,9%, aby ten obsah byl něco, za co se nestydíme, na co se my chceme koukat a co nás baví. Teď možná s ním nabubřele, nebo ne? Ne, to je jako... Ale opravdu, jako když jsem vlastně tohle, co říkáš, tak já si pamatuju, když jsme dělali ty Noise Brothers, tak vlastně jsem furt vymýšlel, jako jak se natočí virál na ten produkt a na ten. Takže toho se chci dotknout, že tam vlastně to začínalo podobně, jako dneska uvažuje řada těch youtuberů, že jo, opravdu mladý, který dneska mají opravdu to sepětí třeba s tou značkou, já nevím, populární nápoj, že společnost je pozve do zahraničí, oni tam mají vlastně propagovat nějaký, já nevím, jejich téma vyloženě, ale samozřejmě není to třeba násilný, protože oni to mají, že ten nápoj rádi pijí, ale zároveň jako ten už je tak prorostlý vlastně do toho obsahu, že opravdu už nejde oddělit, jako co je skutečně redakční obsah a co je reklama. Jo, no tak to u mě to oddělit jde. Tak. Ale zároveň bych byl rád, kdyby se někdo ozval. Jako třeba dneska jsem viděl představení nového Volva V70 a to bych jen chtěl říct, že samozřejmě nemám problém s ním hodit z taxikáře. To by se našel krásně. Jako. 90. Jo, ne, já mluvím o 70 právě.
Ježe, to vystřihněte, to jsem říct. No ale... To byla V90, která nahradila V70. Fakt jo. Takže já ani nevím, co to je za auto. tak to se nevozvou, dobrý. Ale třeba se právě ozvou, aby ti to dobře vysvětlili a ty z toho vysvětlili ostatní. Dobře, takže ty jsi ten přerod nebo k tomu, že děláš pořád, co tě baví, tak to asi si myslím, že se nezměnilo. To, aby to teda něco přineslo nebo něco znamenalo i pro ostatní, to asi byla třeba novinka oproti těm opravdu juvenilím. Můžeme si říct, já si myslím, že kdyby jsme šli jako po té ose, tak samozřejmě Noise Brothers a na konci, nebo na tom vrcholu dnešním momentálním Praha versus Prachy, asi byly určitý milníky jiný. Můžeme si říct třeba, jak to bylo, jak vlastně začínala ta tvoje cesta ve streamu, jak pokračovala? Jak se dostal vlastně až do dnešního bodu? Tak ve streamu jsem asi 8 let zaměstnaný. A ze začátku jsme byli menší tým, který se rozrůstal, takže já jsem tam určitou dobu figuroval jako kameraman, střihač. Přiložil jsem ruku k dílu u jakékoliv věci. Dlouho teda jsem dělal s Adamem Gebrianem, nebo stále děláme jeho pořad. A já teď moc nevím, jestli na co narážíš, ale jako autorsky já jsem se tam věnoval. Já jsem se dal otevřeně spíš. Otevřeně. No tak autorsky jsem tam měl třeba jeden pořad Život v luxusu, který úplně si třeba do CVčka nebudu chtít moc dávat. Bylo taky, že jsem chodil po drahých, nebo nebudu si chtít dát do CVčka, to je divně řečený, ale tam jsem moc žádný jako smysl neviděl. No. Tam jsme chodili do drahých restaurací nebo do míst, prostě, kde jsme vždycky ukázali nějakou luxusní věc a já jsem vlastně měl pocit, že si z toho dělám srandu, ale moc sranda to nebyla. Ale vlastně se zhlásil o to, abys tam mohl chodit tak nějak svatě. No, bylo to takový divný. Netěšilo mě to nějakým zásadním způsobem. Dělal jsem si z toho legrandu, ale moc to nebyla legranda ani pro mě, ani pro diváka, ani pro toho nebožáka, který mi tam dával prostě humora za 3000. A já jsem to tam žvejkal. Říkal, já moc nemusím hloubit, tak si nedám to risotto. A dobře, kdybychom ještě odsunuli ten pořad, který naopak by si s ním pochlubil, nebo do toho CVčka dal? Já bych moc vlastně nevytvářel, teď si na žádný jako nevzpomenu, ještě z chvíli jsem dělal taky zprávy, jsem zkoušel, jak na to jsem dělal Ježkovi brejle. A ty se podílel vlastně i s Romanem Vaňkem. Jo, s Romanem Vaňkem jsme dělali Peklo na talíři. Tak to je věc, která zarezonovala celkem a stále si myslím populární je. Jo, to asi určitě je, no. To jsme dělali s Honzíkem Mikulkou, s Martinem Krušinou, s Andrejkou, nebo jako se všema lidma, co tak ve streamu jsme byli. A no, to mělo raketový start, co vyhrál tehdy projekt vlastně Lupu, že jo. Takže oborová ocenění už přišla následně. Oborová ocenění. No a to se vlastně teď přetvořilo v jídlo SRO, což už teda si nepamatuju, kdo vymyslel, a objíždějí se ty fabriky, tak to jsem taky dlouho s Romanem točil. Viděl jsem úplně všechno, každou fabriku jsem to úplně hlavuje. A pak si dělal ještě něco o nějaké cestě do Izraele, teď nevím, jestli se... Jo, to bylo skvělý. Teď si nespomínal na nás, to se omlouvám. To jsme natáčeli Operace Izrael, se to jmenovalo ten pořad. A přiběhla vyděšená produkční, já jsem tam ani neměl letět. A to zrovna jako vrcholila spor, že jo, opět mezi Palestinou a Izraelem a produkční náděl mě zastavil, říká, to je v háji, prostě štáb odmítá letět, bojí se války. Tak jsme si sedli se slovenským štábem a tam kluci jak hovorí, říká, ne, vojna, to nie jedem, jako, říká, neblbněte kluci, to je v pohodě, to je Izrael. Jako, nie jedem. Tak jsme tam letěli s kolegou, kteří máme rádi Izrael, jezdíme tam na dovolenou, tak to jsme točili a to bylo jako nejbrutálnější natáčení, jaký jsem zažil a vlastně, když si to teď třeba pustím, tak mi to přijde jako dobrá show, která vlastně moc neměla takovej ohlas u diváků, jako nesledovalo jí tolik lidí, kolik bych si třeba myslel, že by to mohlo bavit. A je to dobrá show, jestli jste to neviděli, je to docela zábavný. Třeba tam tři magoři prostě procházejí tréninkem jako ve válce v Izraeli a tam jako reálně nad náma lítají rakety a bylo to docela zábavný. Měli jsme aplikaci v iPhoneu, kde vám to hlásí, že letí raketa. Tak možná do Sýrie, že kdybyste vycestovali, možná by to bylo populární. To měl říkají s opačným směrem, že? Všichni měli tu aplikaci, vždycky jsme seděli někde v hospodě a to vám jako zahouká ten telefon, že letí raketa, vy se někde schováte, že jo? A jeden ten týpek, doktor, měl místo toho zvonění, který měl už jenom tong, tak měl z té hry Worms incoming. Tak to slušně, ovšem. Jsem na tebe plivnul. No tak to jsem nechtěl. Kdybys to neříkal vlastně, tak to závěr vůbec nevíte. Ale to si myslím dá potom střihnout lehce.
To ty víš nejlíp. Já se chci zeptat, ty se narazil na to, že vlastně tyhle ty vážnější témata, byť tohle to jako zní celkem jako slušná zábava, si myslím, která má v sobě trošku adrenalinu a tak dále, že vlastně cílem samozřejmě té televize, která ještě navíc, internetové televize, která je navíc podporovaná samozřejmě s nejnavštěvovanější stránkou že, českého internetu, Seznam, že přelejvá lidi na nejrůznější své služby, včetně streamu, tak musí být samozřejmě jako velká návštěvnost těch pořadů. Tam si myslím, že to je asi ještě neúprostnější než třeba v televizi, co se týče té sledovanosti, nebo ne? Já určitě nechci mluvit za Seznam, to někdo jiný by měl. Spíš se tam na zkušenosti tvůrce, protože já vzpomínám si, že já si myslím, že to, jak se stream téměř chová veřejnoprávně, je neuvěřitelný. Já se chci právě zeptat, jak se to tam bije. Na jednu stranu asi, že oni samozřejmě sledují, co je, není sledované. To určitě sledujeme. Na druhou stranu jsou tam takový pecky, přesně jako Práva versus Prachy, Kancelář Blaník a tak dále a tak dále. Ale to nic nemění na tom, že pořad Gebian versus je pro nás obsahově tak zajímavý a myšlenkou tak zajímavý a tím člověkem, že ho budeme dělat i přesto, že třeba má nízký čísla. A jako na to, že jsme čistě komerční subjekt, jo. Tohle by na komerční televizi nebylo. Stejně tak na komerční televizi, já to říkám všude a možná už jako se tím vychloubám, že prostě my děláme titulky pro neslyšící a nám to nikdo neukládá žádný zákon, ale děláme to, protože vlastně si říkáme, sakra, teď to je dobře to dělat, jo. A stojí to samozřejmě hodně peněz. Takže si myslím, že často tady plníme nějakou službu, kterou speciální zákony říkají, že to musí dělat veřejnoprávní televize a my, ať jsme jako nejkomerčnější subjekt, tak to děláme stejně. A často se dostávám do sporů s mojí ségrou, která říká, ty děláš bulvár. A říkám, když jsme naposledy dělali stream, tam prostě takové věci už dávno neděláme a jsme jako hrdí na to, že je neděláme. Jsme za to rádi, že jenom nehoníme to, aby jsme měli nejsledovanější video s nahatou modelkou. A já jsem za to hrozně rád, že tam takhle můžu jako dělat. No a já si mě zajímá, jestli tohle procházelo nějakým vývojem, nebo prošlo nějakým vývojem, řekněme, postoj vlastníka nebo těch manažerů, kteří jsou za to zodpovědní k tvorbě. To znamená, jestli na začátku byl nějaký postoj, který se postupem měnil v tom, co vám vlastně ukládali, jak to má fungovat, co to má být a tak dále. Andřej, já do tohohle tolik nevidím, protože já opravdu od svého šéfa vlastně mám tu svobodu jako v tom. Zase se tam jakoby na zkušenosti člověka, který tam tvoří vlastně jako a můj pokyn k práci je vytváří dobrý obsah a neřeš jako nic okolo. A vlastně když jako můj šéf mi dá tuhle naprostou svobodu, nejen jako finanční nebo lidskou nebo jakoukoliv, tak je to skvělý. Takže já si opravdu nelámu hlavu tím, jestli jako ve finále se to samozřejmě tyhle věci vyhodnocují. To není, že jako úplně ignorujeme, jestli se na ten pořad někdo dívá nebo ne, ale primárně je to o tom, aby my jsme byli jako, se nestyděli, nebo dokonce byli hrdí na to, co vysíláme. A to si myslím, že jsme. Občas ne, někdy tam něco ujede, nějaký pořad, no tak ho rychle svoukneme pryč, už si nespomenu na to, co to bylo. Já se chci zeptat ještě na dvě věci vlastně z tvýho zázemí, řekněme rodinnýho. Ta angličtina, to je, kde se vlastně vzalo tady ta skvělá znalost tohoto jazyka, teda v tvém případě? Moje maminka překládala do češtiny muzikál Jesus Christ Superstar a když to dělala, tak já jsem tam jako malé dítko seděl a tak umím celý muzikál naspamět třeba. Tak od rodičů mluvili. Ale cestuješ taky často, ne? Jsem tě viděl, že si dával fotky z Ameriky a tak dále. Ano, mám tam část rodiny, tak jezdím za rodinou. Mám přízvuk New Jerseyský. Jo. Tak to už samozřejmě jenom pro fančmekry. A pro fančmekry, kdyby vás to zajímalo, mám přízvuk jako New Jersey. A ještě chci připomenout, že tvůj otec vlastně je slavný vlastně televizní tvůrce nebo televizní manažer. Producent, takže tam jakým způsobem třeba probíhá nějaká průběžná diskuze, nebo existuje nějaká průběžná vlastně diskuze o té tvojí tvorbě, nebo přichází mocný do styku, nebo dokonce se na ní podílí třeba. Táta dělal 35 let v České televizi, pak dělal na Primě a teď vydává DVDčka a Blu-ray a táta samozřejmě tvorbu sleduje a je k ní jako hodně kritický a je k ní kritický jako tou formu, jako řeší tu formu, no, řeší, kde jsou ty střihy a takže mě tam mlátí někde taxikář v záběru, maminka, že si rve vlasy, že jí tam umírá syn a táta říká, no a tenhle záběr si měl střihnout
střihnout. Blbě nasvícený prostě. Blbě nasvícený. Samozřejmě znova. A takže táta je jako často první divák, který dramaturgicky mi do toho třeba zasáhne někdy. A obecně se na to... Byl to režisér, natočil dokonce nějaký videoklip, táta, myslím, před jako 150 lety. A dokument, jak Eva Jiníčková dotancovala do Ameriky. No tak to je zásadní díl, jako proč ho samozřejmě jako nevidíme v kinech, no, tak při opětovném uvedení, nebo na streamu. Čili, ale obecně asi on musí být spokojený s tím, že se stav vlastně takhle de facto potatil. To nevím, jestli jsem se potatil a spokojený, asi jo. Teď předevčírem jsem mu jako dones ten Forbes, aby se podíval, že jsem v 30 po 30, tak on na mě ukázal tu obálku, říká, to si vůbec nejseš podobnej tady. Co tam představujete nějaký počítač, ne? Jsem koukal ještě s Kukou. Jo, to je takový divná fotka. Jak to vlastně probíhá teda, když, nebo jak tě oslovili s tím, že ty tam chtějí fotit? No, já jsem byl překvapený, že nemusíte být milionář, když vás fotí do Forbesu, to mě docela zarazilo. Já jsem taky vylosoval na Twitteru, že jsem některý tvoji přátelé divili, že vlastně i člověk normálního majetku vlastně se může dostat na stránky tohoto lifestyleového magazínu. Lifestyleový. No, jako zavolali mi, že by mě chtěli do 30 po 30, tak jsem tam přišel. Jsi říkal jako nejvyšší čas. No, to ano, asi jo, největší čas. Já se tam, jestli k tomuhle je nějaký dotaz, ať jenom tady nekladu. Já tam vůbec nevidím já kohokoliv nahoře, takže... Tak kdybyste měli někdo, než přejdeme teda k dalšímu tématu, já myslím, že můžeme teda. Já si myslím, co jsem teda koukal na texty, které vlastně vznikly kolem tvýho opus magnum, teda, což bylo Praha versus Prachy, kde si nejenom vlastně se zaměřil na taxislužby, ale taky mimo jiný třeba i na směnárny, tak jsem si říkal, že tam asi se probralo jako úplně všechno od veselých historek z natáčení a tak dále. Po to, jakým způsobem tomu třeba Seznam dával nějak, jako řekněme, podporu nebo jak tě podrželi a tak dále, tak to asi si myslím, že je vidět, když to vzniklo, že to zastání nebo to zázemí si měl silný, že tam samozřejmě byly nebezpečný okamžiky, to samozřejmě vidět už z té samotné show nebo respektive z toho pořadu. Mě tam zajímalo, myslím, že už jsme se taky o tom spolu někde bavili, že mě fascinující nejvíc přišla ve spojitosti s touhle sérií věc, že to vlastně ne, z mého pohledu možná jo, ale cítil jsem to tak, že to jako nezarezonovalo tolik, jak bych čekal, když někdo opravdu hrábne do takovéhle věci. To znamená do nějakých, řeknu, nekalých praktik, které takhle, jak tady fungují některé taxislužby v Praze. Měl jsi ten pocit, nebo měl jsi pocit, že jsi otevřel něco, do čeho třeba někdo do té doby nechtěl jít a vlastně vyplatilo se, protože to třeba převzali ostatní média? Já jsem to právě moc neviděl, že by to stalo, jakoby řeknu celonárodním tématem. To asi se nestalo. Já jsem do toho byl tak strašně zabořený poslední 2 roky, nebo 3 už skoro, že jsem neviděl nic jiného než to. Jo. Takže vlastně samozřejmě já jsem měl pocit, že jako tím jsem reálně žil prostě 24 hodin denně. A takže nevím, já jsem to možná s něčím, jestli jsem to srovnával, tak to byly šmejdi Silvy Dymákový a tam jako důvod, proč to víc rezonuje v té společnosti, nebo proč já si myslím, že tohle téma vlastně nikoho nezajímá, je protože těch turistů se nikdo moc jako zastávat nechce. No. Ale samozřejmě starých lidí, tak ty vlastně všichni máme tu babičku s dědečkem a představujeme si, že tohle, kdyby se stalo mý babičce, tak bych toho frajera šel chytit pod krkem, ale těch turistů jako a ty to neříkám jako zlé vůči nám jako společnosti, ale to mě vlastně možná přijde, proč to nevím. A zároveň já teda jako velice často jsem narážel na pocit konkurence z ostatních médií, což mi přijde úsměvné. To znamená, že už máme jako za náma. Že takový to na jedné straně vlastně silný internetový dům, řekněme vydavatelství, vlastně už i obsahu, mediální dům tedy, který samozřejmě má před sebou budoucnost, v podstatě neustále zvyšuje tržby, že i zisk. Na druhé straně zkomírající klasická média, která... Který ti řeknou, že nemůžeš říct jako Stream.cz ve vysílání, tak říkám, proč bych nemohl, když je to úplně jedno. Jako. A máš tady ten pocit, je vlastně jaký potom, co jsi vlastně odpracoval těch několik únavy. Jo. No to víš, že jo. Co jsem odpracoval, promiň, jaký pocit? No tak to víš, že jsem částečně měl radost, když jsem viděl, jak ty frajírky zatýkají v klepetech a
ale stojí tam dál, takže možná jsem jenom mlátil hlavou do zdi. Tam to by to bylo líčený v některých těch dílech, jako, že je to jako totální vlastně chobotnice, jako, že nedohlídnem vlastně vůbec konce, jako, kde to všechno řídí a kde vůbec jsou ty lidi, jako, který jsou vlastně jakoby na úplně vrcholu té pyramidy. Co ty si vlastně zjistil, jako, že je to řekněme nějaká omezená jenom skupina, nebo že je to nějakým způsobem opravdu prorostlý jako do i třeba oficiálnějších struktur? Ta prorostlost většinou stane se nudnou, protože už nehoníš lidi po ulici, ale už jenom píšeš názvy 20 různých firem a 20 bílých koní a už to je, jako stane se z toho prostě, teď to nechci hanit ty pořady, ale stane se z toho takový ten televizní pořad, kde vám někdo v složitý grafice vysvětluje na 30 firmách, kdo za to teda může a to jsem jako, to ani to neumím tohle dělat. Ale jinak na té ulici jako ten problém je, no. A je takový, jako, že se dá hezky čapnout, jako fyzicky dokonce, že? Jak jsi vůbec se rozhodl, nebo na základě čeho, že do toho půjdeš? Je to opravdu problém teda turistů zahraničních, který se to nejvíc týká, nebo nejvíc se to poškozuje, nebo se to týká vlastně i jakoby tuzemských cestujících? No ne, tak týká se to jenom turistů, ale ten jako problém dopadá i na nás tady, že pak se o taxikářích my bavíme v hospodě, jako, že jsou to zloději a vlastně odsoudíme tady nějakou skupinu zaměstnanců nebo lidí jenom kvůli tomu, že obírají turisty, no. Jako nás se to vlastně moc netýká, tak jako samozřejmě nějaký věci typu, že krátí daně, nebo že máme zřízený taxi tým, který stojí, já nevím kolik milionů a že městská policie prostě to musí řešit, tak to jakoby dopadá na nás všechny, že jo. Ale jinak se, jako Čechů se to netýká. Jako oni vás nevezmou domů, ale neokradou vás. Můžete zkusit tady z republiky vzít taxíka domů na Vinohrady. No a Vinohrady to ne. A ten impuls vlastně, proč se to vůbec spustil? Jo, to je, já jsem to říkal mnohokrát, to byl irský reportér Conor Woodman, který natočil dokument Scam City a Praha řekla, že to je všechno vymyšlený a sci-fi, tak to je pak těžký, že jako s nima jednat vážně, když prostě něco takového jsou schopní vypustit. Ten člověk tam furt, jako já to nevím, já to vždycky někdo řekne, že tam furt sedí, ale myslím, že tam furt je, já už jsem i zapomněl snad, jak se jmenuje. Ten byl úplně kouzelný. A ty si... Rostomiloučkej takový, sorry. Tak jak bych použil jednu zášek... Manhart. Abych použil tu jednu zášek, každý se nějak živíme, že... Já jsem, mě tam zaujalo ještě vlastně, že to samozřejmě, jak se do toho rábnul, tak se jako protireakce samozřejmě byla nějaká, že jsem tam dostal řadu výhrůžek, vlastně jak to skončí, co vlastně se ti za celou tu dobu jako reálně stalo, byly tam skutečně nějaké výhrušky jenom, nebo to bylo i, řekněme, fyzického rázu, nějaké té reakce vlastně na tuhle tvoji činnost? Pokaždý, když tu otázku dostanu, tak se snažím vymyslet jinou odpověď. Já vlastně... Pojďme to zkrátit, teda zhustit a pojďme dál. Jo. Zkrátit, zhustit, pojďme dál. Jasně, výhrušky jsou, fyzický nejsou. Největší obrana proti násilí je to, že jsem vidět, to mi řekl Honza Tuna a má v tom největší pravdu. Kdybych psal články do novin, tak už mě dávno někde jako zmlátějí, ale myslím, že jsou si asi velice dobře vědomí toho, že jestli mě prostě někdo dají nakládačku, no tak druhý den prostě se vyfotím a nebo natočím video a řeknu, tak tenhle frér mě prostě zmlátil a on bude vědět, že už to jako nemůže udělat. No. Jako zní to zase hrozně, ale jako to je jediná obrana, kterou vlastně mám, protože samozřejmě jinak, ale myslím, že když by tu příležitost někdo z nich měl, tak mě jako dá, no. A když se teda dotkneme toho, vlastně proč se ti jako teď nechci malovat samozřejmě, nebo přivolat nějaký věci nepříjemný, ale čím se teda vlastně vysvětlíš, nebo tohle je to vysvětlení, proč si myslíš, že se ti nestalo nic horšího, nebo že jsi to, já nevím, dotáhl do nějakého konce, který vlastně byl, řekněme, nějakou remízou, jako, že vy jste dosáhli částečně svýho, oni jakoby malinko ustoupili, ale tolik je to nebolelo, nebo jak vlastně hodnotíš vlastně ten výsledek, kromě toho, že říkáš, že jsi to osobně unavený? No, osobně jak hodnotím výsledek, no dokavať budou jako v Praze taxikáři, kteří obírají turisty, tak je to špatně. A jsem unavený, protože tě unaví ty lidi, se kterými se potkáš tou cestou k dobírání se toho výsledku a unaví tě svojí jako úplně ignorací a takovou laxností, nebo nevím, jak to říct.
je ti to jako líto, no, a vlastně si říkáš, že já tady fakt řeším úplně miniaturní problém. To já vůbec nechci vědět, jak vypadají ty velký problémy, jo. Které prostě nejste schopni vyřešit 4 zaparkované auta a máte tady barák, kde sedí prostě 1000 úředníků. Jo. Zatkli prostě úředníka na Magoši, který vynášel taxikářům informace o tom, kdy bude kontrolní jízda. Když pirátsky stáhnete film a rozdistribujete ho prostě na síti, tak vám ten distributor dá pokutu na základě toho, kolik lidí si stálo ten film. Že? Oni řeknou, no tak to si stálo 1000 lidí, takže 1000 lidí by si koupil naše DVDčko za 100 korun, takže ty nám prostě dlužíš 100 000 korun. Tady byl úředník, který x let vlastně sabotoval práci třeba 100 lidí. Jako to je prostě ten taxitým jezdí 24 hodin denně. A ve chvíli, kdy ten úředník prostě řekl, tak dneska jezdí tyhle 4 kontroloři, pojedou odsaď sem, tak jako z mýho pohledu ten úředník by měl prostě dostat zaplacení práci všech těch lidí, že? My jsme tady prostě zbytečně úplně platili, to mi třeba přijde šílené. Ten člověk by měl reálně za to být nějakým způsobem odpovědný. Nevím, jestli by měli jako síť sedět, to je k ničemu, ale měl by prostě, jako všichni by měli vědět, tohle, když budete dělat, tak to jako, tím si nevyděláváte 1000 pro sebe, protože že vlastně ty lidi ani nechápou, on už tomu vlastně nerozumí, že ten stát musí zaplatit dalších 20 milionů, aby my jsme tady chytali taxikáře, ale on jako dostane 5 kilo od 10 z nich a má pocit vyhraný jako 5000. No. Já jsem koukal, že ty jsi vlastně, aspoň takový jako side effect toho byl, že jsi vlastně stal pro ty mainstreamové média, třeba pro Českou televizi vlastně komentátorem vlastně, ano přesně Stanislavem Humlem jako této problematiky. To bylo skvělý, no. Ale zase jsem si říkal, zase jsem ocenil třeba tvůj tip, když byla stávka vlastně teď, že si retweetoval třeba nějaký nabídky od Uberu, že jo, takže vlastně jsi takový vlastně odborník na tu oblast, to aspoň to ti zůstalo, že jo. Tak sleduju to, no, tak to už ti zůstane, že to budeš vždycky sledovat. Ale je to samozřejmě vtipný, oni se mě tam pozval, ptají se mě na nějaký taxikáře a já jsem tam po 3 plzničkách říkal, ne, jako to nejsou ty zloději, stojí za mnou, vidíte ho, stojí ten zloděj. Nechci to jako zjednodušovat, bagatelizovat, ale spíš se tam na jinou věc. Asi taky ne poprvé, ale cítil jsi nějakou podporu vlastně zase, řekněme, od části toho spektra nebo toho oboru, který vlastně se chová poctivě, snaží se teda nějakým způsobem napravit poctivou činností, pověst, to znamená, jako taxikáři. Přesně tak. Ne. Je to neuvěřitelný a jestli mě něco je jako reálně osobně líto, a teď jsem se o tom bavil s jedním taxikářem, který demonstroval taky na té stávce a já jsem fakt jsem na ně jako křičel, jo. Protože už jsem byl úplně z něj, oni prostě jsou schopní zabarikádovat celou magistrálu, aby bojkotovali Uber, kterým samozřejmě bere práci, že jo. Oni tam někde sedí a vidí, jak se otáčí jeden Uber za druhým, tak je to štve, že jo. Ale když jim někdo řekne, že jsou zloději, tak nadávají mě a už nenadávají těm v té pařížský, který prostě kradou. A já mu říkám, hele, vy jste jako fréři, jo, tady jako chytáte Ubery, to jste jako fakt hustý, protože si ho zavoláte, on tam přijede, vy tam čekáte s policajtem a dáte mu flastr, to jste jako odvážný, tam přijede ta 60letá paní, která si přivydělává k důchodu prostě, nebo nějaký študák. A já říkám, proč prostě nejdete úplně stejným způsobem vyhodit ty fréry, který vám reálně kazejí to jméno, prostě ty, kteří stojí na těch štaflech hroznej. A on vám na to řekne ten taxikář, že z nich mají strach, jako, že se jich bojí. Já říkám, to si děláte legraci. Jako. A to mě fakt štve, takže to nedělají, nedokážou se spojit a jenom vlastně nadávají všem, ale aby, jako má to asi xkrát řekla primátorka, aby si zametli jako v té své komunitě, tak to jako neudělají. No. To je jako kdyby my jako novináři jsme mezi sebou měli nějakého novináře, já teď asi neumím dát úplně ten příklad, ale taky bychom se s ním jako nějak se snažili jako asi vypořádat. To zní hrozně, jako že bychom chtěli zabít, to ne, ale víš co, kdyby prostě ta demonstrace těch taxikářů probíhala tak, že by jezdili ne kolem magistrátu a kolem toho, ale třeba, já nevím, jestli jste zaznamenali tu pondělní demonstraci, jo. Tak pod těma taxikářemi, to znamená 3 metry pod nima, na hlavním nádraží stojí ty největší zloději, který účtují prostě 30-40 euro za jízdu na Václavák. Jako. A ty tam normálně stáli a pracovali. Jako ty samozřejmě nebudou jako proti ničemu demonstrovat. Že? A to jsem říkal, jako, a vlastně ty média samozřejmě ty to jako jdou natočit demonstraci. Já jsem ve taky tam je jako už neřešil. A takže ten problém tam to bylo fakt vlastně komický pro mě, jak vidět tam, jak demonstrují taxikáři, a ten problém byl jako 3 metry pod nima. A oni jako demonstrují proti Uberu, že? Který jim logicky bere práci, protože to dělají prostě 1000krát líp. Jako, no.
Tak samozřejmě, jenom jsem chtěl říct, že samozřejmě vždycky těžší je jako sáhnout do vlastních řád, když samozřejmě i tady si historie máme určité příklady, kdy se to povedlo opravdu důsledně, ale to bych jsem nerad tahal, než vlastně poukázat na něco externího, co samozřejmě je vždycky jednodušší. Nakonec samozřejmě trpký konec to může mít ten, že prostě ty turisti, když sem přijedou, tak samozřejmě vždycky sáhnou třeba po Uberu, který prostě znají mezinárodně, že jo. Je to nějaká prostě standardní kvalita určitá a ta služba je jednoduchá a kontrolovatelná, že jo, pro toho zákazníka, než prostě než by tady podstupovali vlastně pořád ty samé negativní zkušenosti. Poslední věc k tomuhle mě zajímá, řekněme, kdyby se podobný téma nebo podobně závažný téma to by naskytlo jako možnost vlastně to natočit, věnovat se tomu zase několik dalších let jako seriálu, opravdu se do toho takhle ponořit, šel bys do toho? Kdybych teď znovu po těch zkušenostech vlastně, jo, kdyby ti někdo řekl prostě natoč Prahu versus Prachy, ale jo, téma je trošku jiný, ale vlastně víš, že to bude obnášet všechny ty věci. Jasně, ano. Pojďme pivo a řeknu vám proč ne, ale říkám jako... Je taková oficiální, ale pojďme tak zkusme si říct to, co snese záznam třeba. To, co snese záznam. Jak opravdu o tom přemýšlíš. Že když jsem do toho šel, tak jsem ani smykem neměl tušení, co to bude všechno obnášet a co, že se ze mě stane Stanislav Huml prostě na pražské taxikáře. No. A tak proto možná teď jako si dávám chvilku klid, abych si od toho jako odpočinul a pak zase mohl se pustit na další grázlíky. A řekněme, takovýto vždycky se po těch velkých událostech, že jo, se taky zjišťuje jako často nejapnými otázkami, jako jak to vlastně mělo třeba dopad jako na osobní život, jako jestli tam si musel dělat nějaký, řekněme, jako jestli mám novou holku, nebo jak to myslíš? No, jakkoliv vlastně, jo, protože tam samozřejmě, já nevím, nějaký ohrožení nebo to... Umřel mi pes a kočka. V práci tvrdili, že zabili taxikáři, já myslím, že ne. Přirozeně prostě. Já myslím, že umřeli přirozeně, ale byli jako leželi tam oba mrtví, no. No tak směješ se, že to je prostě, to je smutná věc, že jo? Je to smutná věc, no. Ne, to je jako vážně, to je smutná věc, ale já už jsem to oplakal, no. Ano. No a kde vás, mistře, budeme moci samozřejmě vidět teď? Na čem pracujete? Co tvoříte? V divadle u hasičů samozřejmě hraješ. V divadle u hasičů, ano. Teď v ničem nehraju. Včera jsem točil nový pilot nějakého umění, co mě moc bavilo, jsme natáčeli. Chceš mít klid, jak říká babi Daněk. No a to je hrozně příjemný, to jsme s tou zasněženou Prahou a natáčeli jsme sochy a grafity a to bylo hrozně fajn. Nashledanou. Takže to je další cyklus teda pro stream. No, to je další cyklus pro stream. Já to nebudu říkat, kdo to dělá, ale tak na to se třeba moc těším a nějaký x dalších věcí, tak ta naše jako neustále se něco vymýšlíme, máme obrovskou výhodu oproti té televizi, že, nebo oproti té jako starý televizi, že jako ta věc se narodí mnohem rychleji a stejně tak rychle může umřít. U nás není rada, která by to 2 roky jako říká, Sice se zatím musíte registrovat, ale přesně nikdo vám ještě nenakazuje jako ty titulky a tak dále. Já jsem vzal radu jako tu v té české televizi, která jako dopředu. Jo, já myslím tu vyšší. A to asi taky nás, já myslím, sleduje. No. Myslím, že jsme v pořádku. Po 22. hodině je vždycky někde na světě, že? Takže můžeme říct, že jsme v tu chvíli vysílali jenom pro tenhle region. Ne? Jste chytří hoši, to je krásný. Samozřejmě ty, kromě toho, že jsi trápil tady taxikáře v Praze, tak vlastně jste se jako stream zasadili o to, že i zrušili vlastně anketu TP, že jo, když vám tam nevzali to se zaručila Evička, no asi. Takže tam taky už je vidět určitý přerod, že letí ta anketa 20 let nebo kolik víc než 20 let existující. Potom, co se jednak televize, že jo, velký rozhádali mezi sebou, která tam bude nebo nebude posílat nominace, tak vlastně jste vy provedli takový trošku gerilový pokus minulý rok, že ho tam strčit. To nebyl gerilový pokus, tak my jsme televize, přihlásili jsme náš pořad a oni nás vyřadili. Mě to jo, ale musím pochválit samozřejmě, i to bylo oceněné potom na české ceně za PR, že to bylo jako PR stunt jako vynikající. Takže výsledek byl ten, že vlastně i po tomhletom se začalo diskutovat o tom, jaká mají být vlastně kritéria toho, co všechno má jít jako do televizní tvorby k hlasování, že, popularity. Jak jsme nervózní, všichni v těch médiích říkají, musíme nějakou škatulku, někam to přece musíme strčit, jo, to nejde jako, to je zábavný to sledovat, jo. Vůbec nejsou
jsou lidi schopní, to je jedno, ne? Tak někdo konzumuje nějaký obsah a už je jedno, jestli ti tam letí anténou, drátem nebo... No, teď si vím, že ty bys třeba porazil Josefa Klímu, že? Jako to bych nikdy neporazil. Že bys prostě si odnesl jako... Doufám, že nikdy se nestane. Zakřivené zrcátko Kurta Gebauera. No, já se ještě zeptám, jakým způsobem vlastně teď funguje stream, to znamená, vy opravdu jste najeli na fungování, řekněme, víceméně televizní, zase pokud můžeš třeba soudit i já nevím, ze zkušeností, který ti třeba předává táta, nebo když bys to porovnal opravdu ty dva světy, co je tam stejného, co je tam jiný? Tyjo, co je tam stejného? No nakonec je nějaký obsah, co je stejný, ale ta cesta k němu je teda z mýho pohledu úplně jiná a jako nejvíc to pro mě definuje to slovo svoboda. Jako dovedete si představit, že kancelář Blaník běží na televizi normální, to by asi neklaplo, nebo i ve finále ten můj pořad. By mě nikde nedovolil, abych ukazoval obličeje taxikářů. Oni ani naši právníci to nechtěli povolit. Ale víte, co jsme udělali? Našli jsme jiný právníky. Takže taková, myslím, že i pro ostatní televize velké a producenty, že taková cenná rada vlastně dnešního tady pořadu. Já se obrátím zase na vás, jestli máte někdo. Ano, tak pojďte. Můžeme jenom, jo, to máte tam. Funguje. Takhle? Ano. Tak já jsem ptala, jestli si myslíš, že je to věkem, nebo vývojem streamu, nebo čímkoliv jiným, jestli to dokážeš definovat, že se posunul od těch hrabých jako virálů a blbinek k takový jako seriózní novinaři. A jestli si pak považuješ za novináře nebo reportéra, kolik ti teď nazývají. A máme tu škatulku. Děkujeme za ten díky. Já jsem teda naivně si myslel, že i v tomhle vážném pořadu jsem hravej. Teď jo, ale... Ne, někdy jo. No mě to jako baví nejvíc ta hravost, jo. Mě to baví jako, a já vlastně vždycky mám pocit, že hravej teda, že to furt jako hraví, když to srovná s nějakou tou, jako s Markem Wollnerem, tak si vlastně furt říkám, ježiš, jestli to teda uvidí, že se srovnávám, to jsem neřekl. A tak on teď ocení, dostal vlastně novinářskou cenu. Jo, no takže k tomu gratuluji teda. Ale ne, já jsem, proč bych se na to koukal, ale vždycky něco řeknu a pak to jako vidím a říkám si, co jsem to řekl, jo. Takže já trošku doufám, že furt hravý to je, ale máš pravdu, že to je trošku jako serióznější. A to druhý se ptala... Jo, jestli se považuji, no prostě to musím, jako, to je long story, jako, ale absolutně v žádném případě přesně, jako proč, to je vždycky jako novinář, nebo co chcete tam napsat, já nevím, kluk, co natáčí videa, je docela v pohodě, ne? No, takže já jsem čekal teď, že bude long story, jako, že řekneš právě, jo, jak jsi procházel jako jednotlivý, ale vlastně se trošku cítil víc jako reportér. Ne, tak jako prostě nevím, kluk, co natáčí videa, mě přijde úplně v pohodě, nebo já zase, jako proč je tomu potřeba, protože pak je tady někdo, kdo vystuduje žurnalistiku, jsme s Libou spolu vystudovali vysokou školu, mimochodem já jsem markeťák totiž, jako, já jsem normálně vyštudovaný. Vidíš, tady na nás házíš naše reklamní bubliny, já jsem vystudovaný markeťák, a fotograf taky ze střední teda, ale... A marketing? Zasmál se fotograf, ne? To jo, já jsem ty tvoje instagramové fotky viděl, to teda jako ne. No. A marketing si studoval kde teda? Ve Zlíně, na univerzitě Tomáše Bati. Jo. Bylo to skvělý. Čím jsi absolvoval? Čím jsem absolvoval? Jakou prací? Jakou prací? No bakalářskou, ne? No jasně, ale téma. Vliv věrnostních programů na image značky. Takže kartičky. Kartičky, no. Naši kartičku máte. Jsme národ, ano, který sbírá vodíky. No. A já jsem měl jako sofistikovanější. Jo. To jsem nedělal jako Tesco body, já jsem dělal prostě... No jako bojím se, jestli se moje práce někde dostane do ruky někomu. Ne, nebojím. To tak hlavně nějakým řádkováním, že je obsaná, jestli má předepsaný rozsah, kdo ví, jak to bylo. Jako takže ty jsi titulovaný, jako jsi bakalář, nebo jsi speciální. No. Jako. Ne, jsem bakalář. Takže zpátky teda ta hravost, jako... Vidíš, to k něčemu to bylo, ta škola. To jsem mě jednou psal taxikář na nějaký demonstraci. Máte maturitu! A já říkám, já mám i vysokou školu. Jsem tak jako hrdě. Což se samozřejmě nadchnul, že? No jasně, no. A tu maturitu máte? Já říkám, jo, to jako mám. To je v ceně. To znamená, že mluvíš o hravosti, předpokládám, že asi při současném jako zařazení pracovním a vývoji technologie a možnostech je to asi jako zpátky.
úplně na akademickou půdu netáhne, že bys si třeba jako dodělával různé jako nadstavbové doktorské programy. Já už to nevím, to asi ne, a tak to někdy bych třeba zase něco si vystudoval, to možná, já to nevím. A takový to, co je dneska jako opravdu velký trend, jako kromě toho, že se můžeš stát youtuberem, je samozřejmě, že si založíš vlastní agenturu, že digitální nejlíp, dneska tady contentovou samozřejmě. Tak něco takového tě neláká, máš radši větší tým, spolehlivější co do, řekněme, cashflow a tak dále na Seznamu? Mě baví to, co dělám, mě baví natáčet videa, vůbec nevím, co jako vlastně bych, že bych si založil agenturu, jo? A to byste napsali v Mediáři. Tak to vidím ten seriózní článek. Hlavně by tam byla nádherná fotka. Novinář Janek Rubej založil kontentovou mediální digitální agenturu, jmenuje se Rubej. Rubej ovšem psaný s tvrdým i. Rubej psaný, přesně, ano. Světový. Do jeho týmu nastoupili teď by byli vyjmenovat ty agentury. Ano, přesně tak. Tak vy to podporujete tím, jak vždycky napíšete hrozně ty seriózní články k tomu, že? My jenom reagujeme, vždycky koupáme jenom. My jsme udělali jenom pěkný design, samozřejmě magazínový. Já jsem si to ještě neprohlíd. Takže tohle, čili nad takové zbytečné sny zkrátka nemáš, chci se prostě věnovat tvorbě. Ano, tak zní to jako hloupě. Ne, právě to zní příjemně, protože málo kdo, vlastně si jako jediný, kdo vlastně potom všem, jako když tady mluvíš i o tom našem referování a tak dále, tak my jsme samozřejmě někdy rádi měli jako klidný den, kdy nepřijde ani jedna zpráva o tom, že někdo založil agenturu a věnovat se jako kdo poslední prostě založil agenturu? Já myslím, že to všim, no. To je jako, já si podívám do mailu a jsem si další, že jo? Další dotaz, jestli máme, se optám. Tady. Tak, teď možná nevidíte, ale já to popíšu. Po schodišti stoupá mikrofon. Tak já můžu mluvit. Jo, tak. Tak slyšíme se, já bych se chtěl zeptat, co by dneska Janek ze své pozice pozor bral za úspěch právě z prachy. Jestli tam opravdu to donutí toho prostí, že fakt se to vyčistí, že budou jasně daný pravidla a že to bude pro turisty bezpečný, nebo že zmizí těch pár chvátků z pařížský, nebo prostě jestli je třeba ochotný se k tomu vrátit a za 2 roky, když to zase vystydne, tak znovu jako blanský rytíř se k tomu vrátit. Děkuju. Tak za úspěch bych opravdu jako považoval, kdyby přestali ty taxikáři okrádat ty turisty a narovnání pravidel, ty pravidla jsou poměrně jasně dané, oni jenom porušují, no. A to je hrozně složitý, no, když se do toho ponoříš. No, ale za úspěch bych považoval, kdyby nestáli na těch lokacích, které my jsme tam ukazovali. A to je fakt jednoduchý, aby tam nestáli. Prostě jenom jako určitou šikanou od městské policie by to mělo být, no. Oni to nedělají. Řekl jsem to, co jsi chtěl slyšet, nebo odpověděl jsem na tvoji otázku a mluvím se, že teda tykám, nebo ne. To říká Petr Čtvrtníček, když mu vykneš, tak říká, my si vykáme. To je krásný. Áňo bude líp, dneska jsem dělal. Áňo bude líp, jsem ještě neviděl, to se už těším. Samozřejmě taky tvůrce, který najel na tu novou technologii, že, ale vlastně s tím starým postupem a furt to funguje. Vidím tam, že se někdo chápete, ano. Já bych se chtěl jednou zeptat, kdy se hodláte vrátit znova k těm taxíkům. Protože přece od posledního dílu se přece něco změnilo. No. Změnilo a moc se jako vrátit nechci, no. Nebo... To je škoda. Já vím. Mě už se na to ptá všichni. Tak to víte, že jako materiálu je natočenýho furt hodně a to, že se nevysílá, neznamená, že se nenatáčí. To je dobře. Ale teď jako chci tomu chvilku dát čas, no. Ať zase, jako myslím, že teď se dějou určitý věci, které ať je chvilku prostor zase jako zjistit. Já si myslím, že to za rok bude zase stejný. Za 2 roky to bude zase stejný. A třeba přijde jiný Janek, který bude se chtít do toho pustit, no. No, vy jste ale ten nejlepší Janek. To vám teda moc děkuju. Pan Kroupa urazí. To se pan Kroupa urazí. To je blbý, že říkám pan Janek, tak jako přijde jiný kluk prostě s kamerou třeba, jo. To nevíte, tak může kdokoliv to téma uchopit mnohem líp ještě, řádově líp. Já v to budu doufat. Teď pracuji s 2 skvělýma klukama, který mi pomáhají a úplně žasnu v jejich schopnostech jako
a nechci říct úplně investigativních, ale protože většina té investigativy se odehrává na Facebooku a tak a jsou mladí, a jsou hodně mladí a jsou skvělí a strašně mi pomáhají. Nejsou vidět a vůbec třeba Markus není vidět, který to se mnou dělá mimochodem, který je prostě půlka toho projektu. Akorát, že mu propíchali všechny 4 gumy, jako mimochodem. Takže ten to vlastně odnes trošku víc. Ten to odnes víc než já. Ale evidentně si tady, nejenom, že se stal samozřejmě jakoby tím komentátorem, tím expertem na telefonu, že jo, tím Humlem, tedy, jak jsme tady samozřejmě říkali, ale... Víte všichni, kde je Stanislav Huml, když už ho tady zmínili, nebo si po 6, jak vždycky ráno ve snídani znovu, když se stál ten frér v té uniformě a říkal, tak prostě... Samozřejmě v tričku, respektive v košili s krátkým rukávem, že jak se namýval jeho policie, to samozřejmě složí. No tak ty to máš mohrnutý, to je témodní, ale, nebo to je v pořádku, ale ono možná je tam i ten druhý aspekt, který tady slyšíme, že vlastně se stal teda opravdu takovým tím, jak je velká písnička, že od mnoha věcí, že pane prezidente, jako vy nás zachráníte, že jo, tak ty jsi vlastně jako ten jako ta instance jako poslední, která ještě může tady v tom jako zjednat pořádek, no. Dal jsi na sebe skutečně státnický úkol. Jo, to je ta veřejná služba, o který jsi mluvil. Kdybyste někdy viděli, jak vypadá třeba schránka pořadu A dost nebo Honzi Tunu, tak mě přeposílá samozřejmě kolega maily, co chodí jako do Seznamu s otázkama na mě, tak vždycky, když jako vyjde nový díl, tak se to jako, že jo, je to hodně, nebo když je ta demonstrace a tohle, ale jako řádově je to možná jeden e-mail za týden, teď když se nevysílá. A to jsme tak stáli s kolegou a on říkal, no tak Tunovi to je třeba 100 denně, že? A to prostě není v ničích lidských silách to ani číst, ale určitě někde mezi těma 100 mailama je jeden, který je, takže vím, že teď Honzovi to dělá, myslím snad jeho dcera, že fakt jako to pročítá vlastně a filtruje ty věci. Jo. A tam vlastně se obracejí ty lidi, jako pomožte nám, prostě vy nám musíte pomoct, jako, že se vlastně vytvoří z toho člověka toho ombudsmana. No. Mimochodem se jednoduše vždycky pozná, vždycky, když se s vámi lidi chtějí sejít, tak nikdy nemají nic dobrýho. Musíme se sejít. Přišla to snad, ježíš, co to bylo, to byl mail nebo zpráva. Pane Dobeši, musím se s vámi sejít, mám informace, které vám pomohou prostě tady s pořadem. Říkám, OK. Říká, sejdeme se na opuštěné benzínce někde v noci za Prahou. Jak jsem říkal, jo, super nápad. Potkali jsme se u americké ambasády. Jsem si říkal, to je nejbezpečnější místo v Praze. A přišel a řekl něco jako, že na magistrátu je někdo uplacený. A říkám, jděte potom. Jděte potom, přesně. A říkám, díky za to. Už konečně potom jděte. Jako. Dobře, máme tam další dotaz ještě, ano, tak tady dole. Já bych se chtěl zeptat na jednu věc. Vy jste vlastně po dobu natáčení Praha versus Prachy poměrně úzce, nechci říct úplně spolupracovali s magistrátem, ale byla tam nějaká snaha z vaší strany vyvolat nějakou jejich jako reakci. A oni vás za to úplně neměli rádi. Se chci zeptat, protože předpokládám, že s nima asi, pokud bude tam něco natáčet nebo natáčíte aktuálně, tak stále spolupracujete. Jestli se ten vztah třeba mění trošku jako k lepšímu, nebo jestli jsou pořád tak zabedněný, jako byli předtím? Ne, vztah je na úrovni normální, komunikujeme spolu jako úplně v pohodě a normálně a bylo to komický samozřejmě, jak ta situace začínala, ale myslím, že možná jsem to způsobil i já tím, že jsem najednou byl poprvé v tomhle jako světě, kde lidi třeba jsou vážní. Mě to jako moc nebaví být vážný, promiň. Ale že jako mě, ne, teď jsem to nemyslel, že jsi jako vážný, no, máš trošku teď jako poker face, ale jako víš, že když jsem byl třeba poprvé právě u Daniely Drtinové v DVTV, takže říkají, ty jsi byl zhulený, jako, nebo tohle, já říkám, ne, to je jako se prostě